Ahojky lidi, v dnešním videu vám povím můj příběh s hidžábem. Abych byla upřímná, není příliš zajímavý a doufám, že to bude poměrně krátké. Než se ale dostanu k mému krátkému příběhu, pro ty, kteří nevědí, co to hidžáb je, tak vám dám něco jako rychlý výklad. Hidžáb je arabské slovo a jeho doslovný překlad je přepažení nebo zátarasa, dokonce i bariéra nebo přepona. Je to jakési rozdělení. To je doslovný překlad hidžábu a není to ve skutečnosti šátek na hlavě, jak se spousta lidí mylně domnívá. Arabské slovo pro šátek, v egyptské arabštině je to šarp nebo dokonce karha. Slovo hidžáb je ale obecně používáno k popisu šátku, který nosí muslimské ženy na celém světě. Nosí ho různě podle svého vkusu a své kultury. Muslimské ženy začínají nosit hidžáb neboli se oblékat cudně od dosažení puberty, v této chvíli se začnou zakrývat před téměř všemi muži, kromě těch, kteří patří do rodiny. Kromě otce, dědečka, strýce, bratra, tchána, samozřejmě také kromě manžela, a musí se zakrývat také před svými bratranci. Musíte se zakrývat před těmi, které byste si potenciálně mohli vzít anebo s nimi mít pletky. Velice zřejmá část hidžábu je ta část, která zakrývá vlasy, ať je to jakýkoliv styl, který nosíte, ať je to turban anebo tento styl anebo více splývavý šátek. To, co zakrývá hlavu, je mnohem častěji známo pod pojmem hidžáb. Je velice důležité nezabývat se pouze vaším vnějším vzhledem, ale je důležité zabývat se také vaším vnitřkem, vaším charakterem, vaším chováním a vašimi způsoby k ostatním. Přijetí hidžábu je taktéž součástí identity pro spoustu muslimek. Takže když nás lidé vidí na ulici, tak si řeknou, tohle je muslimka. Každé ráno se probudíme a dáme si šátek na hlavu a to je nejzřejmější část, která nás identifikuje jako muslimky. Každý den ráno vstaneme a připomeneme si, že jsme muslimky. Dnes, když se vzbudím, připomenu si, že bych mohla být příkladem muslimů pro ostatní lidi a také proto je pro nás velice důležité to udržovat na paměti a být na veřejnosti slušné. Snažte se být slušné všude, ale i na veřejnosti dobrá. Hidžáb se pro vás taktéž může stát určitou bariérou, která vám pomáhá nepřekračovat stanovené hranice. V určitých situacích, ať je to ve škole nebo v práci, také mě neuvidíte například jít do klubu. Když si nandáme šátek, je to druh uctívání. Je to pouze pro Alláha jediného. Hidžáb taktéž nosí ženy jiného vyznání. Židovky, křesťanky a dokonce i hinduistky. Dokonce i sikhové. Cudnost je učena téměř ve všech náboženstvích. Jak se oblékáte a podobně. Myslím si, že u muslimů je to akorát nejvíce viditelné. Kvůli tomu šátku. Existují taktéž ženy, které se rozhodnou akorát nosit volné oblečení a nemají víru v žádné náboženství. Chtějí být privátní ohledně jejich privátních oblastí. V žádném případě muslimská žena nemusí vypadat, jako by prolétla roštím anebo absolutně nudně. Jde o to rozlišit sex appeal od atraktivity. Ženy mohou dělat mnoho pro chránění své cudnosti. Protože každý muž má jiný názor na to, co je krása a co je sexy nebo není. Takže například pokud budu chodit zakrytá až po oči, čemuž se říká nikáb, tak se najde nějaký muž, který si řekne, že tohle je sakra vzrušující, takže my akorát můžeme dělat, jak nejlépe dovedeme. Tohle závisí na tom, kde muslimská žena žije. V různých částech světa jsou různé názory na to, co je to krása. A jak se budete nakonec oblékat a jaký styl budete nosit hidžábu a vaše cudnost ve velké míře závisí na tom, kde žijete a na vaší sociální sféře. V islámu je pro nás povinnost vypadat prezentativně a upraveně pro ostatní lidi. Jsme reprezentkami islámu. Pamatujte si, že Alláh miluje krásu a chce, abychom se o sebe starali a o svá těla. Přijetí hidžábu je bezesporu pro ženy osvobozující, a to zejména ve světě, kde sex a cizoložství je legitimizováno skoro ve všech oblastech života. Doufám, že pokud jste nevěděli, co je to hidžáb, tak teď víte o trochu více.
A možná si můžete vyhledat cokoliv, co o něm nevíte. Buďte si vědomi, že existuje spousta různých svodů. Udělejte si průzkum z důvěryhodných zdrojů a dojděte k vlastnímu závěru. A teď můj krátký příběh. Bylo mi 11 a dostala jsem menstruaci. Nemyslím si, že mi vlastně bylo 12. Bylo mi asi skoro 12. Byla jsem poměrně opožděná. A měla jsem pocit, že umírám, a co tohle vůbec je? Nedělám si legraci. Věděla jsem, když se to stalo, že tohle byla ta menstruace a já jsem se stala ženou. A tak jsem šla za mámou, která byla v kuchyni, a řekla jsem jí: hej mami, myslím, že budu potřebovat jednu vložku, kterou nosíš. A ona byla nadšená: dostala jsi menstruaci. A pak jsem si připadala hloupě, odporně a ostudně tou celou záležitostí, protože to je poměrně odporné, abych byla upřímná. Tak odporné to zas není, takže feministky, prosím, vezměte zpátečku. Pro mě to bylo prostě jako musím nosit vložku blé. A až do doby, kdy mi bylo tak 20, jsme každé léto jezdili na rodinnou dovolenou do Egypta, takže jsem tam měla spoustu kamarádek, tedy spíše spoustu sestřenic. Nějaké velice blízké kamarádky a spousta z nich právě taky dostala menstruaci a rozhodli se nosit šátek. A já jsem s tím jen tak přišla: dostala jsem menstruaci, neměla bych nosit hidžáb, mami? Neměla bych začít nosit šátek? A ona odpověděla: úžasné, super, měla bys. Protože ona do toho nechtěla tlačit ani mě, ani moji sestru. Aby jsme nosili šátek, a doufala, že to budeme chtít přirozeně dělat sami, protože naše kamarádky ho nosily, a tak nějak se stalo. Ale pamatuju si, že mi bylo pouze 11 nebo téměř 12, a když je vám 11 nebo téměř 12, tak nevíte to, co vím teď. Zajímali jsme se v té době skutečně o to, jak vypadáme? Nosila jsem mikinu s kapucí od Gapa a chlapecké kraťasy a tenisky. Byla jsem pravděpodobně docela divoženka. Nezáleželo mi na mém vzhledu, takže za mě přišlo mi, že tohle je jen další součást života. Budu nosit šátek jako všechny mé kamarádky. Každopádně jsem se docela bála jít s ním poprvé do školy. Zrovna jsem dokončila 7. třídu a měla jsem začít 8. ročník. Šla jsem do školy v šátku a jak víte, tak jsem z dvojčat a šla jsem do školy s mou sestrou, ale ona nenosila hidžáb, takže obléknout si hidžáb a prožívat celou tu věc ve škole, byla jsem v té chvíli na to v podstatě úplně sama. Byla jsem trochu nervózní, ale zas tak moc mě to nezajímalo. Ve škole jsem nebyla nějak mega populární. Vlastně jsem nebyla populární vůbec. Byla jsem pravděpodobně propadák. Nemyslela jsem si, že jsem propadák, myslela jsem si, jak nejsem cool. Měla jsem spoustu srandy s mými kamarády, ale naše skupinka nebyla ta cool skupina. Z nás si trošku utahovali. Ale všichni věděli, že se vždy budeme mít rádi a zasmějeme se. A když jsem šla do školy, tak si pamatuju, že jsem si říkala: tohle jsem já. Protože jsem byla propadák už dávno. Nikdo si toho ani nevšimnul. Nikdo nic neřekl. A neměla jsem žádné problémy. A překvapivě dostala jsem trochu chvály, a to bylo překvapivě od muslimského chlapce, což je nehorázné, protože jeho máma nosila šátek i jeho sestra ho nosila. Tak hloupé. Několikrát mi šátek ve škole strhnuli. Ale já jsem se tomu navenek zasmála, ale uvnitř jsem umírala, protože je to tak trapné, když vám někdo stáhne šátek, protože vlasy pod ním vypadají tak ploše a ošklivě, a to je trapné. Když jsem začala nosit šátek, to, co bylo v módě v té době, bylo vzít ten velký čtvercový šátek a přeložit ho do trojúhelníku, přehodit ho přes hlavu, pak vytvořit špičku a sepnout ho pod bradou. A pak vám zbydou 2 trojúhelníky, které leží dolů, a jeden z nich vytáhnete na temeno hlavy a připnete ho tam. To se v té době nosilo, což je skoro 14 let nazpátek. Bože můj, jsem už tak stará. To v té době bylo v módě pro ty, co nosili šátky. Pro tuhle dekádu hidžábistek. Když jsem začala nosit šátek, tak jsem také trochu přibrala.
Nevím, jestli to má něco společného s nošením šátku a tím, že mi nebylo příliš pohodlné být příliš vidět na hodinách tělocviku a tak dál. Protože jsem nosila šátek a připadala jsem si trochu hloupě. Ale přibrala jsem na váze a měla jsem trochu mentální problémy s jídlem. Po většinu doby na střední škole jsem měla problém s příjmem potravy. Byla jsem tak zaujatá tím, jak vypadá ten šátek na mé hlavě, že jsem ho zapínala velice pevně, až jsem měla pod bradou otlačeniny. Občas jsem přišla ze školy a tekla mi krev. To je odporné. Co je to se mnou? Ale když jste v tom věku, tak se podíváte do zrcadla a myslíte si, že tohle, co nosíte na vás, vypadá fantasticky a nic jiného nevypadá dobře. Když ve skutečnosti se pak po čase podíváte nazpět a myslíte si, že jste vypadali jako úplný debil. Ale to je dospívání nebo ne? Tak jak jsem už říkala předtím, byla jsem úplná divoženka a nezajímala jsem se o můj vzhled a tak. Mám pocit, když se dívám nazpátek, že možná nošení šátku mě přimělo k tomu začít se zajímat o můj vzhled a jak vypadají ostatní více, všímala jsem si toho více. Mám pocit, že tohle se mohlo stát. Protože najednou ale nevím, jestli to nebylo něčím jiným, protože jsem v té době dospívala. Nevím. Protože najednou jsem se ocitla v poruše příjmu potravy. Po většinu střední jsem měla bulimii. Nebyla jsem bulimička, která se nacpe a pak jde zvracet, ale byla jsem bulimička, která se nacpe a pak cvičí jako blázen 2 až 3 hodiny na naší půdě. A to jsem dělala roky až do té doby, kdy se ten rotoped rozbil a musela jsem to dělat na schodech v kuchyni. Byla jsem blázen lidi. Mám to na videu, ale je to velice trapné, jelikož i kvalita toho videa je velice špatná. K tomuhle videu se musím vrátit v jiném videu o poruchách příjmu potravy. Nevím. Například jsem milovala tělocvik a sporty, ale když jsem začala nosit šátek, měla jsem pocit, že v něm nemůžu vystrčit nos. Cítila jsem se jako idiot, když mi vlál na hlavě. I když v mé škole byla spousta dívek s hidžábem, spousta muslimek, ale jak jsem řekla, tak jsem velice ráda, že jsem začala nosit hidžáb v tomhle věku, protože mám pocit, že kdybych čekala až do doby, kdy mi bude 18, 19, 20, tak bych ho nikdy nenosila, protože si myslím, že je to mnohem obtížnější rozhodnout se nosit hidžáb či šátek v pozdějším věku, než je to udělat, když jste mladší. A nezajímá vás, jak vypadáte. Protože bych měla pocit, zakrývám si vlasy, mám vlastní styl, když to takhle jsem s tím hidžábem vyrostla a nevím, jaké to je. Dospělost, život teenagera. Začala jsem v 11, takže jsem ani nezažila, jaké je to být teenagerem bez šátku, takže nevím, jaké to je žít bez toho, abych na sobě každý den měla šátek. A to je bláznivé, protože jsem ho měla na sobě každý den mého života. Každý den, když jdu ven, tak si dám šátek na hlavu. Úplně každý den. Kromě toho, když jsem občas na zahradě, to se trošku provětrám. Klobouk dolů před všemi dívkami, které tu jsou a stali jste se hidžábistkami ve věku 18, dokonce 16, ve 20, 25, nebo kolik vám je a rozhodli jste se to udělat teď, protože to je mnohem obtížnější, protože samozřejmě jste žili déle a váš život je více zaběhnutý a stává se to obtížnějším, protože si všechno mnohem více uvědomujete. Když jste mladé, tak vás nic nezajímá a vypadáte jako velký pitomec. Takže tleskám všem novým hidžábistkám, protože je to opravdu obtížné. A to zejména v dnešní době, kdy v novinách běží zprávy o tom, jací jsou muslimové hajzlové 24 hodin denně. Tohle je jen podpora pro vás, kteří máte potíže s hidžábem, můžete to překonat, když to překonávám už 15 let, tak to taky zvládnete. Vše bude dobré. Samozřejmě to záleží na tom, kde žijete. Pro lidi to je v jiných částech světa jinak obtížné, ale inšalláh to zvládnete. Teď už lidičky opravdu musím jít. Děkuji vám za zhlédnutí a do příště.